Jo, a bylo úplně maličký, moc pěkný. Pak jsem se zbudila a mohl jsem to vzít kde. Jo. Chceš půjčit snář? Jakože, hej, já jsem ho myslím oblíkala do nějakých planek. Ježiš. Něco znamená. Do čeho, že zaoblíká? Hej, myslím, že do nějakých planek. To psa? Ne, vole sebe. No to psa. Jak to k tomu jsi senala? Hej, dneska to bude snad úplně historicky poprvé, co jsem dostala fakt do školy. Ta Filipča chodila natáčet furt. Prosím? Říkám, ta Filipča chodila natáčet furt. Hej, tyjo, jako víš co, já jsem si říkala, že prostě nestanu. Ale asi je to třeba po tak dlouhé době ve škole. Vlastně na půl devátou. Vypadám jak sedlák, ty vole, po ránu. A jako vůbec neříkám nic, jsem s nima byla sama. No. Se podívej na ty moje, máme pochcanou slavu. Hej, pando, No. šáhni. Jo. Ne, počkej, tady tak nahoře. Ej, to je drsné. Můžu si představit, jak vypadám, jo? Jo. Tak nějak zhruba. Což nic, ty vole, víkend je pryč, tak budu slušná holka, půjdu do práce, no. Hej, ne, mě se úplně nechce prostě práce. Já si to vždycky domluvím úplně, tu směru. A pak, když už tam mám jako fakt přijít, tak prostě to nechci a říkám si, že jako to zruším, ale ono už to nejde. Jo, to věřím, no. Jsem taky úplně šíleně chce, ty obé. Jako ne, že by mi nechtěl do práce, ale jsem se probudila s takýma myšlenkama, boha, že to prostě se nedá. Zase máš hříšné myšlenky. Jo, až moc, ale... Jsi prostě hříšník. Cože? Že jsi prostě hříšník. Jsem, no. Já vstávám, jako. Máme tu kočičí návštěvu. No, čau. Hej, vždycky, když tady máme to, tady bordel, ne? A tak jako já tady mám třeba bordel normálně. Už tak boží, jako taky kočku. Nebo prostě něco. Nějakého mazujícího kámoše. Bych chtěla taky živýho kámoše. A je mi možná úplně jasný, jakýho, no. Jako typuju jenom to. Ale já si myslím, že to neuhodneš, ty brďo. Už je taková těžká otázka. Právě. Nevím, jako. Je, to je úžasné, jsem si vybrala trička na brigádu, jsem na to úplně zapomněla. Říkala jsem si dneska, ty zase tam bude nějaký prase. Tak vidíš, zase vybrala ty dobré. Já potřebuju kafe a já si chci jít. Já potřebuji asku, nebo asi chci. Co potřebuješ?
Říkám, potřebuji lásku, nebo asi chci klid. No a do čeho to dát pro mě? Otázka. Ježišmarja, pedálka zase. Tady nemáme ránu, a jo, to bylo tu nějaká míska. Do toho. Kde to je? Hej, to fakt není sranda, ale kurně, kde to je? No to je tady to. To je to. Co hledáš, Žany? Nějaké tady toto přesně. Nevím, jak se tomu říká. Takovou tu jakoby plochou nabíračku? Jo. Jo, to je, aha, to je taková. Si nevšimla. To řídě. A ty Miono. Boha, co už. Tak. Sice jako obvykle se v koupelně nemaluju, ale budíš. Spíš v pokoji. A tady prý lepší světlo jsem slyšela. Měl to si prdel. Jsou kruhy pod očima bez tak. Do práce půjdu, jak kdybych dělala někde v kamenolomu šichtu noční, ty viděl. Tak to bychom měli zlatý. Taky chtěla od nejmenovaných jako jsou. Jakých? Nejmenovaných. Nebo později. Nechce se ti o těch osobách mluvit? No, asi ani ne, že vím, že se to natáčí. Já potom průser. To nebylo moc dobrý. Tak. Třeba průser by to nebyl, ale minimálně jak je to drobné nedorozuměníčko. Že ano, jak to tak občas bývá v životě. Dáváš si i řasenku? No tak samozřejmě. Že musí být komplet, ne? Musím si namalovat očka a cukočka.
Ať jsem dneska, ať nevypadám jak záchodová deska. Tak to bychom měli, milej zlatý. Takže namalovaná jsem. Žany, teda jsem tady, co jsem v tomto dokumentu, jsem teda nevidomá, to už je asi jasné. No a tak. Teďka tady máme prostě ráno a chystám se do práce. Co to máš v ruce, Žany? To asi všechno. Roztřepávatko, to je takový můj talisman, říkám tomu roztřepávatko. A je to takový psychicky prostě antistresový něco, nevím, jak to mám nazvat, prostě roztřepávatko. Takže asi takhle, no. K úvodu teda. OK, tak krásný den teda. Za chvíličku do práce, ty jo? No, za chvíličku do práce a budu volat, otravovat lidi, to bude sranda. Při pondělku vždycky bývají takový jako nevrlí a tak podobně. A tak to je normální, že? A nejlepší jsou takový ty, když někdo nechá prostě, myslí si, že ten telefon položil a nepoložil ho a ty tam slyšíš takové kurva, zase otravujou, kurvědný. Je děličko, no. To jenom v pondělí, jo, máte tak? No, tak nabíte. jako celý týden se najde někdo, kdo je protivný, ale v pondělí to bývá nejvíc. Co mi kolegové říkali, že takže i v pátek, když je odpolední šichta, to já tam nebývám, protože to jezdím prostě pryč. A říkali, že to je nepříjemné, že jako lidi většinou jezdí na víkendy a že už nechcou odpovídat. No to taky musí být celkem na nic, no. A tak boha, za 2 minuty nikoho nezabije, ne? Sice je na hovno to, že... Tak každý není jak ty. No, pokud splňuješ kritéria, tak prostě tě ještě budou otravovat a nabízet ti kreditní karty a prostě pičovinky, serepetičky, city karty a tak dále. No tak jako já tím, že prostě sama dělám takové povolání, jako který není zrovna pro lidi příjemné, že? Otravuju a tak se mi prostě taky stalo, že mi volali z T-Mobile, že mají pro mě výhodnou nabídku, prostě operátoři toto. No tak říkám teda, že co, jako jo. Oni mi řekli, že mají pro mě prostě tablet, nějaký super tablet na splátky, co si... Říkám, a k čemu by mi byl tablet, když jsem nevědomá, prosím vás. Tak oni teda dobrý, takže vymyslí pro mě nějakou lepší, výhodnější nabídku a že se mi ozvou večer. Dobré, tak teda mi volali večer s tím, že by mi nabídli na splátky PlayStation. Říkám, to je ještě lepší jako... To by si složila teda, pořádně. To si fakt zafárám jako pleják, víš co? No, tak říkám, jako, že to opravdu jako nechci, ještě jako na zpátky a oni, no a tak třeba dárek pro někoho blízkého a říkám, ne, děkuju, jako fakt takové věci opravdu ne, no, takže, no. A sama takové věci děláš. No, sama dělám takové věci a ještě se mi stalo jednou, že teda mi volali, že mají, prostě to už bylo dávno, to bylo... Já nevím, tak rok zpátky, to jsem bydlela na Fifejdách ještě v Ostravě a volali mi prostě, že mají nějaké výhodné vysílání, nějaký satelit, jako a říkám, a k čemu bych to měla prostě, já to nevyužiju absolutně. Jsem jim teď řekla, že jsem nevědomá, takže televize je mi na 2 věci. A stejně, i když jsem viděla, tak jsem neměla čas prostě na bednu. Takže to je podle mě úplně totální ztráta času, takzvaná prokrastinace. Ženy. Se dívala na televizi, tak místami, jak říkala moje segrata, když má člověk kocovinu v nedělu, se může dívat na bednu.
spolubydlící. A vaše saka, bábo se ptá, cigáro do koutku si klidně dám. Tuhletý pochoutku vychutnám sám. Kašlu vám na bonton, vymyslí brej pohádky, seremně tichej don a ten váš tupej dáv. Já nemůžu zpívat. To by nedopadlo moc napravo, nalevo. Já si teďka nespomenu na žádnou písničku. Žádný naší za Gorku, nebo co to zpíváme? To jsem nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Nezávislá, člověk vyšel z mála, hlasně leklasná. Je naprosto žádoucí, láska, abych hrál za nocí. To je naprosto důležité, abych byla šťastná. Co vlastně o tom víš? Máš půl, když svítá. To se budí nový den. A už nevím. Z toho bolí hlasivky, kurva. Tak právě teď se mi zdá o mangu, protože fajčím mangovou vodárnu. Nasávaj ten dým. Či už je to cigán, fajka alebo bongo. Mě to fajčí, není pytlik prázdný. Chalani, vy jste blázní. A nechám si zdát o mangu a o... Cítím ten zelený dým. Minulý rok, nebo kdy to bylo, nevím, jsem si podávala jsem si přihlášku do vyvolených. A vyplnila jsem ju, poslala všecko, teda spíš kamoška mi s tím jako pomáhala, ale prošvihla jsem trošku ten casting, takže, ale ráda bych se někdy něčeho takového zúčastnila, protože mám ráda prostě show a srandu. A to by to nevadí, že by ti točili na záchodě? No tak jako na záchodě, oni tam netočí ty lidi na záchodě. No, ve sprše. Ve sprše bych dělala nějaké ty scénky do noční show, samozřejmě. Já bych to tam rozdělala, jo, ale já si to úplně umím představit, ty bys viděla, wow, takové Nejde to zastavit. No to ano. Ne, tak prostě baví to sranda, jako chtěla bych někdy, pokud bude v budoucnu jako nějaká taková reality show. Nevím teda, jestli by mě tam vzali, ale každopádně vyzkoušet bych to chtěla, no. Protože bych se smála těm jejich konfliktům kvůli prostě plným kravinám a tak dále. Tam byla prostě, bych si s ním dělala srandu. Když nebude chrapat já, tak nebude chrapat nikdo. Prostě vás mám tak akorát plné zuby vás všech. Mě normálně si hajzlo rozpálila hlava, chápete to? A ty jsi takový zasraný křiváckej. Já jsem opravdu o tobě
měla jiné mínění. A to co říkal kdo? Že pokud já se tu vrátím, tak tě s tadyma dostanu. Normálně dostanu, protože tohle u mě není legrace. To, co je k životu důležité, to já neporušuju. Spánek je životně důležitá věc. Za potraviny, za benzín, za obecní, za léky, za vybavení domácnosti, za co bys poděkování vám může na váš počítač, Dobře, děkuji. Hovorina Havana. Zeptám se, jestli jste zaměstnaná nebo podnikáte. docházet. Ale to časopis moderní byt nebo Dobře, déle než 3 roky. dům, anebo autorom, pokud teda máte zájem. A vaše věková skupina je na 25 let, předpokládám. Jo, A kolik zhruba měsíčně utratíte za potraviny? Je to více než 3 000? Řekla bych, že ano. musíte říct váš mail, aby jsme ho mohli. A nakupujete v Albertu Teslu nebo Pile? Dobře, a u jakého operátora máte prosím vás telefon? Ano, mám. Dobře. A využíváte Raiffeisenbank, G-Money nebo Citibank? A za co byste nejraději ušetřila? Za potraviny, benzín, léky, oblečení, vybavení domácnosti nebo tajné záležitosti? Dobře. A zeptám se na poslední otázku. Do jaké příjmové skupiny byste se prosím zařadila? Je to 12 až 20 tisíc, 9 až 11, 9 a méně nebo na více? Pane, já vám děkuji za váš čas. Mějte se hezky. Dobře, já vám moc krát děkuji za vaše odpovědi a jako poděkování bych vám nabídla verzi našeho časopisu Buď můj dům, moderní byt nebo Autoreví, který bych vám zdarma poslala na váš e-mail. Měla byste zájem o z těchto časopisů? Nemáte e-mail, tak to se omlouvám, ale v tom případě vám to nemám jak doručit. Dobře, ještě vás bude kontaktovat kolega ohledně zpětné vazby. Ode mě je to všechno. Já vám moc krát děkuji a přeju příjemný den. Mějte se hezky. Naslyšenou. Dobře, tak tahle práce funguje tak, že my tady vytáčíme čísla, které jsou náhodně vybrané prostě z nějakých veřejných zdrojů. A není to zase tak jednoduchá práce, jak se zdá, že bychom tady jen seděli a volali, ale ti lidi buď prostě s náma mluví nebo nemluví a děláme tady takový dotazník, kdy vlastně ten člověk musí splňovat určité kritéria. Buď je splňuje nebo nesplňuje, že a ty, co splňují, tak se posílají potom dál do Prahy. A rozdíl je v tom, že ostatní mají ten dotazník normálně takhle na monitoru a vyplňují to při tom hovoru, jenomže já tím, že tam mám hlasový výstup, tak si musím zapamatovat, co mi ten člověk odpoví a vyplním to až po ukončení hovoru, protože prostě poslouchat ten program, ten hlasový výstup a ještě toho člověka, to by se nedalo, to prostě vymazat, že jo, ale jsou různí klienti, jsou buď takový, kteří jako jsou vyhovující, anebo nás pošlou do prdele a různě, že jsou prostě sprostí a není to zase taková sranda, jako celý den prostě třeba nechat po sobě řvát a tak, ale jsou i příjemní lidi, to je prostě různé, no. Teďka momentálně tady máme takzvanou databázi z popelnice. To právě by. Ale já jsem prostě cítila, že Takže jsi mě vycítila, jo? Že tam budu, že tě budu natáčet. já jsem věděla, že přijdeš dřív jako budu. Do prčte jsem debil. Co se děje? Já jsem se tam znova zabudla. Dobrý? Tak ta věc pro mě představuje, nedokážu popsat ani nějakou konkrétní věc, každopádně ten název Gáča, protože prostě bílá a tím, že na ní nejsem zvyklá pořádně, protože nevidím teprve rok, tak bych ji prostě nejradši hodila z okna jako na hřirovku. A tak
taky další taková věc, že lidi se k tomu staví tak, že prostě vidí člověka s tou gáčou a automaticky mu chcou pomoct, což je sice fajn a prostě vážím si takových lidí. Ale další věc je taky to, že ono je to o tom přijít slušně a říct prostě potřebujete pomoc nebo někam jít, jo? Že člověk přijde a zeptá se, protože zrovna docela často se mi stává situace, kdy někde jdu a někdo mě tak prostě čapne a ne, tam ne. A jednak já se prostě u těch lidí, ne že neprosím, nechci to, aby to vyznělo, že jsem nějaká nevděčnice, ale není to zrovna příjemný, když prostě jdete, jste zabraní do cesty a teď vás někdo úplně takhle vyleká, není to slušné, není to etické, si myslím. Takže občas se může stát, že i takové lidi potkávám. A nebo takové ty Bůh vás zdraví a tak, no dobrý. Ale tohle to jsem chtěla k tomu říct, no, že teda to je takový prostě všeobecný. Jsem si vynechal to v těchto místech asi, že? Super, no, akorát z jedno jediné. Tak cítil jsem se nezvykle, každopádně. A je to určitě náročný být slepý, ale o tom asi nikdo nepochybuje. Nicméně je zajímavý si to takhle vyzkoušet, ale jakoby sahat na ten černý penis, to bylo nejhorší ze všeho teda. Slepý nebo ne. Takže to nedoporučuji naopak nikomu. Jinak držím palce, ať to dobře dopadne všechno. Tak jo, děkuji. Jakože jsem nevěděla, co je, ale jako to na světlo, když přijdeš, tak je to dobrý, ale když opačně, když přijdeš do stínu, tak je to takové, že jsem se bála, že na mě něco spadne nebo že do něčeho narazím, že jsem prostě někde třeba u nějaké budovy už nebo něco, tak jsem se tak jako skrčila celá. Když jela šalina, tak to bylo taky takové dost děsivé, protože vůbec nevíš, jak daleko ta šalina je, jestli nestojíš na koleji a musíš naprosto věřit tomu člověku, který tě vede, protože on ti řekne, ne, nejsi na koleji a klidně tam můžeš být. A nejtěžší asi byl ten schodek. Schodek, udělat prostě krok nahoru, to bylo ještě docela v pohodě, ale jako nějak získat rovnováhu, to bylo úplně... Na toho falusa. No, na falusa, na penis. Já bych každopádně chtěla poděkovat všem, co si to zkusili, nebo prostě i tady Lipči, protože jsou lidi, kteří se k tomu staví jako dobré, tak mě se to netýká, tak prostě neřeším to, že? Ale že jsou i takoví, kteří si to chtěli zkusit a jsem za to ráda, nepřála bych to nikomu, jako je dobře, že prostě si za ty 2 minuty jako ty oči rozvázali, no. Takhle a fakt moc děkuju. Ne? Já se bojím normálně. Gaďu sama. Tak Sama? A já si ty mi dáš ruku, jsem myslela. Pojď tady, No? pojď tady. Ty pojď do ľudia, mi hovor. Bude ti vadit, když budeš sahat na zem, nebo nechceš mít špinavou ruku trochu? No já na zem nechcem sahat. Ty! Sorry! Prepáč. No, kdyby to tak Žanča mohla, že? Já nechcem na zem sahat určitě, jinak ne. Tak pojď tady se mnou.
A musím tam jít? Jo. Teraz? Tak, když jsi osad tam se, jestli chceš, že musím... Aha, nemusím. Nechci. Tak pojď dolů, no, pojď dolů. Těžké, že? No. Teraz Zavoláš na nějakou bezplatnou linku. Tak zvedni sluchátko. A teraz číslo, povedz mi, čo mám vymačkať. Ty vole, to je... Počkej. No, jo, to jsou 3 řady, které jsou prostřed, no. Super. Dole je Tu by mala jednička, být, křížek, aha, tu jo, už. 0, takže nad tím jsou. Čiže tu by mala byť 8, Jo, jo? super. Čiže a jako číslo? 800. 8, 0? Nejde mi to. 800 to mělo být. Aha, 8 a 0 je kde? 0 po to 8. A nefunguje to jinak. Máme, to nefunguje, počkaj. Že bolo to pre mňa také zaujímavé, spočiatku v pohode, ale potom ten pocit už bol nepríjemný, tým, že som nevidela a počula som šaliny, že chodili okolo, tak som nevedela vôbec, že kde sú tie šaliny a tak, že fakt človek sa musí spoliehať. Potom som vychádzala na schodík pri Falusovi, to mi bolo tiež nepríjemné dosť. No a potom som si vyskúšala ošahať telefónnu budku a čísla a vytočiť číslo 800. A to nebolo zase až tak ťažké, to som celkom cítila, že ide po istej chvíli som spoznala teda, že som pri telefóne a že ide o čísla a tak. Ale najhoršie bolo pre mňa ten pocit tej tmy, no, na očiach. Také, že prostě fakt tma a nič jiné. Takže Nia, teď řekni něco o těch očích teda. No tak já jsem se narodila s kombinovanou vadou očí, měla jsem ji hodně rozsáhlou, takže je to záležitost, která se táhne už od malička, ale každopádně vnímala jsem prostor a studovala jsem uměleckou průmyslovku, takže jsem i malovala, to později, ale pak jsem žila s jedním klukem, trošku jsme se pohádali a prostě mě fyzicky napadl, trošku mě prostě zbil a i do hlavy a tak, takže od té doby prostě nevidím, no. Nebo ne, že bych neviděla, ale vidím jenom světlo, tmu a barvu ve velkých plochách, takže asi takhle. A co ženy myslíš, že teda uvidíš ještě? Určitě. Myslím si, že ten zrak není úplně ztracený, protože se mi občas stává. Mám kamaráda Dominika, kterého prostě občas vidím, občas jsem prostě viděla jeho obličej. Třeba 2-3 vteřiny a pak to zmizelo, ale prostě viděla jsem ho jasně a zřetelně. A při jakých situacích? Když jsem s ním mluvila, nebo prostě když jsme se bavili, tak všeobecně a on mi dává takovou tu velkou naději, že prostě zase uvidím, i tomu věří jako a tak. A vždycky mu to říkám, že jsem ho třeba viděla nebo tak prostě na základě toho tomu věřím hodně, no. A sdělila bys někomu něco? Určitě bych chtěla říct, pokud se toto dostane k někomu, kdo třeba taky nevidí, nebo přestal vidět, nebo jakýmkoliv způsobem je prostě nevědomý, tak aby nestrácel svoji naději, protože většinu takových lidí, který jsem potkala, tak si hrozně stěžují na život a jako hodně věcí nemůžou a tak dále. Takže bych jim chtěla prostřednictvím tohohle říct, ať prostě začnou žít a nesedí doma na prdeli prostě a ať žijou. Takže jim tímto chci dát nějakým způsobem chuť do života. Takže asi takhle. Nebylo to moc přehnané. To je všechno, ženy, co bys chtěla říct? Tak chtěla bych toho říct spoustu, ale samozřejmě to prostě čas tlačí, že ano, takže asi takhle to je všechno. Prostě hlavně, ať lidi mají chuť k životu, ať jsou šťastní, ať si nestěžují na kraviny. Takže takhle. Chtěla říct k tomu, jak vlastně lidé přistupují k těm nevidomým, takže si myslím, že my nejsme ani nic víc a nic méně než ostatní lidi. Takže mi přijde docela blbý, když prostě nastoupím do šaliny a přijde nějaká babička nebo dědeček, který prostě sotva chodí a chce mě pustit sednout, jako proč pro boha, já nemám nic s nohama a přijde mi to nefér vůči takovým lidem, aby museli stát kvůli tomu, že někdo nevidí a chce si sednout. Toto bych prostě chtěla říct, aby byli všichni hlavně prostě šťastní. No.